co takhle aktuálně děláš? Hlavně jsem máma teda. Kdy se věnuješ i focení? Fotím hlavně rodinnou fotografii, především a svatby. A tam jsem našel tvůj první start v roce 2004. On mi pozval tehdy na první rande. Tehdy vás tolik nebylo, tak jak si vnímala ty reakce okolí? Jako já jsem si myslela zapadla, já mám ráda tu mužskou společnost. Nafotila si kalendář, hezký kalendář. Fotil to tehdy Petr Frýba. Jak tě bavil myšák, jak tě bavilo závodění? To bylo asi takový nejhezčí období, bych řekla, naše. Ještě pojďme zpátky k tomu Pavlíkovi. Jak se ti závodilo s Pavlem, s mistrem? On si toho spolujezdce fakt váží. Co ty rally a rány? Jsme snad byli v nemocnici na pozorování. Jsi radši přispíš a jsi takový ten noční pták. Ne, nevadí mi stávat ráno, ale teď s těma dětma jsem jako na to zvyklá.